So I really, my impression, I'm working on this project now for 3 years, is that it's very often, it's kind of preconception that we have of dead writers, especially when they're unfamiliar, that this is a lost case, don't stop. Tak jsou vlastně taky segmentově dělený. Když začneme třeba to, co vůbec zabíráte, tak to jsme poměrně dost si myslím tady udávali a byl do ní docela zájem, protože zase těm, co třeba neznají moc českou literaturu, tak jim dá, a je nejaktuálnější do roku 2013, dá jim přehled o český beletry. Stručný vlastně popisy těch jednotlivých knih, takže si myslím, že docela dost užitečná brožura. V angličtině i v němčině. Přesně tak, že mezinárodní. To si myslím, že jako velmi použitelná. Podobně bych řekla, že užitečná byla i tady pro přehled o české literatuře překladů. Ta už teda jenom do roku 2011, takže není asi až tak nejaktuálnější. Ale zase těm, kteří třeba vůbec taky moc nevěděli, tak byli za ní poměrně dost rádi, co se vydalo a v jakých jazycích. Méně pro tenhle typ veletrhu asi jsou užitečné tyhle dvě český komiks, protože za tu oblast komiksu tady tolik zájemců úplně nebylo. Na rozdíl třeba té Boloni, kde je to zaměřené na dětskou literaturu, tak tam bylo určitě víc zájemců o tohle témata. A poslední je právě vyloženě zaměřená na dětskou literaturu, takže bylo pár zájemců, kteří se ptali na dětskou literaturu, takže taky se to dalo využít. Ale myslím si, že ty brožury jsou velmi užitečný, přesně tak. Zajímavý a hezky udělaný i lákavě, že to dá velmi dobrý přehled o tom, co se děje. Moc krásný. Jsou krásný, no. A zájemci si je mohou koupit tady? Ty knihy? Bohužel ne. Bohužel není k prodeji tady vůbec žádná literatura. Ono je to, my jsme se bavili s nakladateli, je to dost i z praktických důvodů, z účetních, protože by se museli ty knihy ocenit v librách, což standardně není. Neví se, které by šly na prodej, takže by se oceňovaly všechny, což je dost náročný administrativní úkon, obzvlášť pro velký nakladatelství typu Albatros. Takže vyloženě z praktických důvodů bohužel není prodej nic. Čas se lidi taky ptají, přesně. Obzvlášť na tom minulém veletru jsme měli docela často, jsme se s tím setkávali, že lidi si chtěli ty knížky koupit. Případně byli zvyklí, že někdo je třeba dává už zdarma ke konci veletrhu. My nic takového neděláme, takže bohužel. Ale snažili jsme se i tak pomoct, odkázat je na e-shopy, kde se dá která kniha sehnat, aby byli spokojeni. Jo, a tady máme krásnou knížku o literatuře pro děti a mladé. O dětské literatuře. Česká republika má krásnou dlouhou tradici. Přesně tak. Takovou literaturu. Myslím si, že jako magnet docela fungují tady výstavka Albatrosu s Ketečkem, protože Ketečka v Evropě zná skoro každý a lidi to docela často přitáhne. Je to taková i magnet prostě. Ta Ketečka reaguje. Případně Adolfa Borna, tamhle ilustrace na kraji vlastně. Co je zajímavé, hned napadá, co hodně lidí zaujme vizuálně na první pohled, když jdu kolem. Tam je ty knihy o New Yorku, protože to je výtvarně nádherná knížka. Tam je to stará z roku 67 nebo 68. Vlastně tak. To přitáhne možná i s tím, že teda Česká republika se to dělá New York, ale myslím hlavně, protože to je krásná knížka. Ten obal je velmi povedený a je
jako graficky překrásná. Jo, slyšel jsem, jak jenom zbýval jeden exemplář, Přesně myslím. tak, nás byl jen ten vzor vlastně, ta maketa toho a neměla se vydat, protože Fuka emigroval. V roce 2008, jestli se nepletu, udělali teda reprint, což je hezký příběh. Střídavě klidno, střídavě docela zájem lidí, příjemných lidí vesměs, většinou lidé z nakladatelství, kteří sháněli obchodní kontakty, zajímaly je často kontakty na nakladatelství specifické literatury, jako třeba kriminální tvorby, nebo to byl nakladatel, který vydával nějakou duchovní literaturu, nakladatel, který vydává komiksy a podobně, takže těm jsme se snažili zprostředkovat kontakt. Často to byli lidé taky tající se na dětskou literaturu částečně a zájemci třeba, těch byla určitě v menšině, kteří třeba znali nějakou knihu a zajímalo je, kde to vydal. To znamená věci, které to třeba úplně nezprostředkováme, ale snažili jsme se jim najít na internetu, co jsme byli schopni dohledat. Tak asi tyhle letáky byly užitečný, určitě, protože třeba někdo neměl evidentně moc ani přehled o české literatuře, ale chtěl tu obecnou informaci, tak jsme používali letáky spolu s odkazem vlastně jako vstupní bránu na informace o české literatuře.